I přes mnohá opakování stále mnoho lidí nemůže pochopit, jak je to možné, že již při narození máme v sobě spoustu nastavení neboli programů, které určují, jak budeme žít. Pojďme se na to podívat z jiné strany. Představte si, že každý člověk je jako jukebox. Kdo neví, co to je, tak v každém baru nebo restauraci byl před pár lety jukebox. To byl přístroj, do jukeboxu se postupně vkládaly písně a jiné písně jukebox nemohl hrát, protože je prostě neměl ve svém repertoáru. Naše podvědomí to má stejné. Pouští pouze programy, které mu byly vložené. A představte si, že je dnes již prokázané, že náš jukebox, my tomu říkáme podvědomí, již při narození má 30% kapacity na nahrávky zaplněných. A každá z těch nahrávek má nejen svůj název, ale také jedinečný kód, neboli frekvenci. Pokud se rozhodnete, že budete s těmito programy pracovat, tak ji podle jejího názvu najdete. Pokud ovládáte techniku, jak vymazat kód nepohodlné nahrávky, tak po vymazání kódu okamžitě nahrávka mizí z databáze. A teď si představte. Ku příkladu, narodí se dvojvaječná dvojčata, děvčátka. Mezi jejich narozením je 7 minut. Jinak mají vše naprosto stejné pro astrologickou předpověď. Ale již od první minuty je jasné, že tady nic není stejné. Jedno z dvojčat je velké a dobře vyvinuté. Druhé je mnohem menší a čeká ho několik dní až týdnů v inkubátoru. Jak jde čas, tak se děvčátka vyvíjejí každá zcela jinak. Není tam ani fyzická podobnost, ani stejná velikost, ani podobný intelekt, podobná motorika, manuální schopnosti, ani DNA, ani nic, co by bylo alespoň trochu podobné. Jak je to možné? Ku podivu, je to zcela zákonité. Protože si to tak vybrali duše budoucích dvojčat. To, jak tato situace vznikla, na to je milion možných pravdivých odpovědí, ale pojďme si říct jen jeden hypotetický příklad pro pochopení. V těle budoucí maminky jsou oplodněna 2 vajíčka. Tuto rodinu si vybrali duše A a B, které se mají v tomto životě naučit každá zcela odlišné věci. Ale jedno nastavení mají společné. Mají se naučit chápat potřeby blízkého člověka a naučit se dělit o přízeň a péči matky v raném dětství. A mají zvládnout soužití se sourozencem a vypěstovat si v sobě laskavost a porozumění pro sourozence, který je nechtěnou konkurencí. Duše A si přináší do nového života programy povýšenosti, agresivity, odmítání lásky, umíněnosti a lhostejnosti. Duše B má nastavení poraženectví, nejistota, frustrace a zranitelnost. Z toho vyplývá potom i sebepoškozování. Obě duše se narodí do rodiny, kde duše A zdědí z generací předků jejich rodičů strach ze selhání, schopnosti manipulace a takzvané schopnosti si své zájmy chránit, ať to stojí, co to stojí. A duše B zdědí silnou emoci, opět strach ze selhání. A ta je naprosto masivní a dominantní.
a je posílená ještě s nastavením duše. Dalšími programy je sebepoškozování, nejistota a bezradnost. Už okamžitě po porodu jsou to absolutně jiné bytosti. Neporovnatelné jak fyzicky, tak po všech stránkách. Rodiče se naprosto snaží vychovávat obě děvčátka stejně. Ale nakonec stejně musí přikročit k jinému přístupu. Větší, šikovnější, chytřejší a schopnější chce růst a sestra ji zdržuje a omezuje. A malá sestřička je jako zvířátko zahnané do pasti. A cítí se zbytečně, nejistě a je bezradná. Při vší snaze rodičů je téměř nemožné, aby se neřídili nastavením děvčat. Milují je stejně, ale jsou přinuceni se k ním chovat odlišně. To, co s přehledem zvládá jedna, je pro druhou výstup na 8000. A tak nastupují psychologové, psychiatři a další odborníci. Nic se ale nemění. Ve své podstatě obě si drží své vrozené programy a ty se pobytem v rodině, škole a s ostatními lidmi v okolí jen zesilují. No ale dětství pomalu končí a tím se také uzavírá úkol a výzva, kterou měla obě děvčátka společnou pro první fázi života. Děvče A touto výzvou neprošlo, ale prodralo se se zdviženými lokty. Sestra jí nezajímala, styděla se za ní a jinak než lenochot jí neřekla. Druhé děvče se protrpělo tímto obdobím a přijalo výzvu svého života ve své podstatě, že nemá nadání téměř na nic. Ale potom se začaly dít divy. Dívka se setkala s možností starat se v chráněném zařízení o děti s handicapem. A víc lásky, péče, pochopení a trpělivosti už si nelze ani představit, když se věnovala jednotlivým dětem. Konečně byla šťastná a konečně byla vážená, obdivovaná a milovaná. Děvče A, zvyklé na speciální zacházení, neustálý obdiv a veškeré benefity, neobstálo v konkurenci podobných dětí a tak nedokončila vysokou školu, neměla žádného partnera a stala se zatrpklou. Věci řešila pitím koly a fast foody, takže z pěkného děvčete byla velmi brzy obézní a zamindrákovaná slečna. Kdo to tak zařídil? No, kdo jiný? Podvědomé programy. Nemá cenu se ptát. A proč zrovna já? Každý si přineseme do života to svoje nastavení. Svůj úkol, svoji výzvu. A pak jsou dvě možné situace. Buď to emoce, které nás v dětství obklopovaly, dokonalý dílo zkázy. Pokud je nastavení hodně náročné, ale je i možnost na takovou výchovu a lidi okolo sebe, že postupně budou tyto programy deaktivovány. A je i teoretická možnost, že se s nimi daný jedinec v tomto životě vůbec nesetká díky veliké lásce a péči v rodině. Ale musím přiznat, že je to šance spíš teoretická. Takže, co zbývá? Pokud nechceme svůj život prožít třeba podle diktátu programů, zmaru, strachu, sebepoškozování a nekončícího smutku a osamění? No, jak jinak? Jedinou možností je uvolnit místa v našem jukeboxu, které byly obsazeny těmito programy a nahrát si tam svoje programy chtěného života. A pokud nevíte, jak na to,
podívejte se na náš kurz Emoční detox a všechno bude jasné.